dalšího videa tady s Jáchym, asi mého kámoš, takže já mu tady pomáhám točit dáme zrovnou extrém, že jo, proč ne? Když jsme borci, že? Já jsem to mám vyhrál. No lidi, tak doufám, že bude aspoň na tomhle videu jeden like. Tak Jo, jako. tenhle, ale ty to neumíš. Já jsem jednou hrál. Já ti tam získám push. No. Tak lidi, jdeme získat push. Lidi. Fake já nepotřebuji. Nechceme ven, takhle. Přesně. Já ti to dám takhle navíc. Nemám na babku. Teď to takhle odhrneme, tímhle platformy. No je to easy lidi. Teď jdem. No, A tady vidíme nějaké místo. Ta babka se zasmála. Máme gas, takže můžeme dát to do auta plyn, plyn. Jdem prdy. Jo! Má 2 titany. Schovej se do auta, Ne, tady si takhle můžeš taky schovat. Lidi, kdybyste to nevěděli, tak takhle se tady může schovat. A teď máme chvilku čas. No tak se koukneš, na kolik sekund to tam bude na extrém, jo? Posereš se z toho. Na kolik? Uvidíš. Jež, kam jdu. Jaký jdu? 15 sekund. Cože? Vypni to! 7, Tu musíme 8, No pojď sem! Bum. No lidi, bohužel, tak asi už nezískám, protože nevím, kde může být. Tak ale... Co se stane? Lidi, my jsme borci. Lidi, prosím vás, ať na tomhle videu bude aspoň 3 zhlédnutí, že jo? Jo, no. Aspoň ze začátku. Už děláme, budou sněžný šortky lidi, takže můžete si to užít. Takže super. Tohle je nejkrásnější zvuk. Tohle je nejkrásnější zvuk. Tak lidi, vidíte, teď jsme tady. to! Tak, ASMR. No, tak teď čekáme na toho Flashe. Flashy! Babko! Kde seš? Ježišimaj, já jsem čas. Ona tam prdla. Hej, už to nejde. Granny. Kámo, jdu. Hej, Granny. Nechci, aj odejde. No, Granny. Odejdi. No konečně. Oni jste Lidi, jak už dlouho to točíme, tak lidi, bohužel už to bude konec videa, takže dejte like, odběr a čau. Kecam! Ne, kecam, sorry lidi. Tak my jdeme... Rozbij to, ať sem jde a schovej se rychle pod postel. Dávej si pozor na tu bábu. Lidi, vidíte?
to nejlepší sovka. Jo. Yes. A teď je chytí granena. Tebe chytím. Lidi, jste dobrý. Nevím proč. To mám, ale... Zvoní babka. Pardon, lidi. A ty se moc nesmí, ty bys tam nedal ani ty nedáš ani easy. Phoenix boss in the maze and we're Lidi, sorry, byla tam jenom skurven, teda, ne, pardon, byla tam normálně jenom blbá. Reklama. No. Lidi, koukejte. Nice. Boto. Lidi normálně lidi musíme to dát. Už 6 minut. What the? Dávej si pozor na tu hnusnou bábu. Bába je fakt hnusná. Kde je ta babka? Ale ona cheatovala. Ta bába čítovala. Ona byla, ale babka nemůže být rychlá. Tohle je na hard. Ne, tohle je extrém. To nejde, já neumím střílet. Já ne. Ale já nemám tu věc na stříhání. No capcu, ty je na stříhání. Co? Ještě capcu, ty je na stříhání. Ne, capcu. Zapcu nemám. Lidi! Doufám, že nezemře. Baba! Více tam spát! No nic lidi, jako... Nedali jsme to. Ne. Tohle nejvíc uspokojení. Doufám, že ty budou hodně lejt odběru. Ty buď stichá. Lidi. Stará dobrá hra, to asi dá asi cígo, nebo já nevím. To je nějaká speedovaná, dá si prime. Wait. Lidi, dejte odběr, like a choose.